Takže čau, všechny vás zdravím, jak jinak než od vody u mě, jako obvykle. Dneska bych vám rád ukázal nový boilies z řady Easy Catch a je to boilies z kopek smetana. Mně se tenhle boilies dostal do ruky někdy začátkem loňského září, když jsme ho dostali do testování. Můj první dojem z toho samozřejmě nebyl úplně dobrý, už jako z hlediska toho, že nejsem zvyklý chytat na boilies, který neobsahují rybí moučku. Bylo to pro mě v tomhle směru naprosto nový. A trošičku mě neseděla ta barva toho boiliesu jako takovýho. Jo, vlastně světlá barva, do béžová, krémová, skoro bílá, to není úplně šálek mýho kafe. A jsem zvyklý chytat na poměrně tmavší nástrahy a s úplně jiným složením. Tak já jsem samozřejmě z testovačky necouvnul, byť jsem tomu jako ze začátku úplně nedůvěřoval. Samozřejmě to je nějaká moje povinnost, tenhle ten boilies jako řádně prověřit. A vsadil jsem jak jinak než na moje domácí hřiště a to je samozřejmě řeka. Velice mile mě překvapil náchyt vlastně při prvních nějakých 3-4 vycházkách večerních a ranních, kdy na ten boilies jsem docílil za prvý relativně velkého množství záběrů. A vlastně ani velikost těch ryb nebyla vůbec darebná. To jsem si teďka napaškal připravovaný boilies, novej, který budeme dělat. Je to příkus kopek smetana. I když nejsem úplně chytač na tyhle ty levnější varianty boiliesů, tak teďka říkám, tak to zkusím. Přece jenom, ještě jsem snad ani v životě na úplně takhle levný varianty boiliesů nechytal. Šel jsem někdy po 5. hodině, nasypal jsem tam kilínko na prut jeden, kilínko na prut druhý, na jednom jsem měl 2 20 z kopouna, na druhý jsem měl 1 20, určitě ve větším průměru to nemám a teď je někdy kolem 10:45 a první záběr na pro mě novinku, jak jako už je model, tak jako už je i tu variantu boilies, kterou opravdu jako nejsem zvyklý úplně používat. No a možná to asi v budoucích nějakých chytačkách přehodnotím, no. Klobrc dolů, jako hned na první záběr. To teda čumím jako bázen. Tak vyhádla hrůda. Nádherný kapr. Bojovný jak prase. A my dáme CRS teda ve stůlíkách, tyjo, jsou tady ještě nějaký řasy a byla to teda mela jako bejk, ale radost teda na mý straně, teda překvapený jsem jako velice. Všechno mi to vlastně zapadlo do sebe, když jsem si zapřemýšlel nad složením těch kuliček, kdy vlastně velký procento těch koulí obsahuje extrudovaný moučky, který kdyby rychleji strávěj, víc to bolí potom samozřejmě přijímají. A další komponenty, které v tom jsou, jako je perfektní sladidlo a skvěle namíchaný aromata z kopexu a smetany. Díky skvělé stravitelnosti se tenhle ten boilies bude rozhodně hodit na nějaký masivnější krmní kampaně, kdy vlastně ani cenou vás nebude zatěžovat tolik, jakoby, že vyšší řady boiliesů, bude to určitě fungovat velice dobře, protože ta ryba to stráví opravdu rychle a díky obsahu sladidla a těch složek, který obsahuje, ta ryba ho bude žrát víc a víc. Rozhodně bych ho nepodceňoval v okamžiku, kdy někdo preferuje nějaký závodní chytání, myslím si, že i tam by mohlo ukázat svoji sílu, ale rozhodně jsem přesvědčený o tom a jsem si na to trošičku jakoby, že sám šáhnul v chladnější období roku, že dokáže nachytat ryby i v poměrně studené vodě. K dostání je stejně tak jako naše ostatní řady boilies v 950 gramových sáčkách anebo v kýblích 3,3 kg a to o průměru 16, 20 a 24 mm. Pakliže preferujete poměrně aromatický a atraktivnější druhý návrat, tak rozhodně tohle by pro vás mohla být velice dobrá volba.